Co si kdo o to myslí? Začíná diskusní pořad televize Nova 7, čili 7 dní. Tento týden se na naší politické scéně hodně hovořilo o mezinárodních souvislostech. Velmi aktuální se náhle stala naše účast v misi NATO v Kosovu. To vedlo ke sporům, jak velká má být naše vojenská jednotka. Čím dál zásadnějším problémem se rovněž stává otázka našeho vstupu do Evropské unie, kde se začíná lámat chleba. Mezinárodní souvislosti se ovšem objevily i úplně jinak. Z Belgie k nám dolehly dozvuky aféry s radiotvornými dioxíny v některých potravinách a účastníci pražské street party zaútočili, kromě jiného, i na americké vyslanectví. O tom, kam naše země směřuje, jak by se měla nebo neměla zapojit do evropských či světových procesů, či naopak, do jaké míry bychom si měli chránit náš vlastní píseček, budeme dnes hovořit jednak s ministrem bez portfeje Jaroslavem Baštou. Dobrý den. Dobré poledne. Jeho protihráčem bude bývalý ministr bez portfeje, dnes poslanec a místopředseda Unie svobody Vladimír Mlynář. Dobrý den. Dobrý den. O čem budeme ještě hovořit? O tom, jak účinně může nebo nemůže vládnout současná menšinová vláda a zda by se měl nebo neměl měnit volební systém. Takže pojďme na věc. Americké velvyslanectví kritizovalo českou policii, že nezabránila útoku části účastníků pražské street party na jeho budovu. Demonstranti v sobotu rozbili kameny a pivními lahvemi několik okenních tabulek. Před velvyslanectvím provolávali hesla zaměřená proti Spojeným státům a Severoatlantické alianci. Takže pánové, má americké vyslanectví nebo nemá důvod k nespokojenosti s policejním zásahem, s policejní přítomností? Pane ministře. Byla poškozena budova, takže důvod k nespokojenosti má. Zároveň ale je třeba dodat, že americké velvyslanectví pochválilo ty příslušníky pořádkové služby, ochranné služby, kteří stáli před budovou velvyslanectví a kteří zabránili horším škodám. Ta chyba, ke které došlo, byla chyba, která vyplývala z toho, že tam nezabránili příchodu demonstrantů z Mostecké ulice. No, souhlasím, myslím, že mají Američané důvod být nespokojení, chránit hosty, diplomatické hosty, odvěká tradice. A já souhlasím s tím, že policie zasáhla tentokrát podstatně lépe a téměř dokonale, na rozdíl od 1. máje, kdy snad nechtěně dělala asistenci skinheadské manifestaci. Bohužel problém je v tom, že skutečně se jí nepodařilo tu manifestaci nepustit k americké ambasádě. Já tady musím říct, že stále čekám na to, kdy bude vytvořena policejní, profesionální, specializovaná jednotka, abych tak řekl, na rozhánění manifestací. To existuje všude na světě. My jsme v tošovského vládě uvolnili přesně před rokem po loňské Global Street Party peníze na vytvoření takové jednotky. A stále ji nemáme. Čili myslím, že tady mají politici dluh teď vůči policii. No, já bych s vámi nesouhlasil, ta jednotka existuje. A jediné, k čemu tam došlo, bylo, že oni měli v tom plánu asi 60 potenciálních cílů. Nebyla tam udělaná priorita. Pokud by udělali ve svém výběru priority, chránili by americké velvyslanectví. Je to velmi logické. No pak je to na změnu velitele té jednotky nebo na změnu kádru v policii, protože ten DAF vykřikoval, jdeme na hrad, jdeme na Američany. A to myslím, průměrný inteligentní člověk pochopí, že jdou k americké ambasádě. Ale je co zlepšovat, ale určitě policie. Ale ono to není jenom o policii, která v tomto případě neselhala. Je to spíš o celkovém přístupu k podobným akcím. Já se domnívám, že v tomto měl být na samém začátku trošku aktivnější obvodní úřad, protože demonstrující nedodrželi podmínky, ke kterým se zavázali. Tam mělo být podle jejich propozic 250 lidí, měli asi 10 pořadatelů. V tom okamžiku, kdy se tam sešlo víc lidí, neměli víc pořadatelů, tak se mohla končit. Dobře, kdo může rozhodnout, zda takovýto průvod nebo prostě demonstraci rozehnat, zakázat? Čí je toto? Má mít tyto pravomoci policie? Nebo jak to říct, pánové? Tuto pravomoc má ze zákona ten, kdo tu demonstraci zaregistroval a povolil. V tomto případě příslušný obvodní úřad. V tomto případě to bylo obvodní úřad. Dobře, ale co může fyzicky, pane ministře, co může pak fyzicky udělat v tu chvíli, prohlásit demonstraci za
neodpovídající povolené, to znamená jistým způsobem za nelegální, a požádat orgány policie o zásah. No, ten zákon to vyjadřuje velmi přesně, že po ukončení shromáždění jsou je účastníci povinni se pokojně rozejít a nesmí u sebe mít střelné zbraně nebo výbušniny nebo předměty, jimiž lze ublížit na zdraví. Čili je-li toto porušeno, musí příslušný pracovník obvodního úřadu rozpustit shromáždění a policie musí zasáhnout. On ten zákon je vůbec velmi kvalitní, relativně, jak se dnes mluví někdy o tom, že by se měl změnit a zpřísnit. Já myslím, že dostatečně stačí. Tady jsou i paragrafy, kdy lze shromáždění nepovolit a například skinheadské manifestace lze podle tohoto zákona zcela v klidu a jednoduše zakázat. Zpřísňovat zákon není třeba. Je třeba, aby policie a úřady pracovaly kvalitně. Souhlasíte? Souhlasím. Já jsem se dovolával toho, aby se postupovalo přísněji při registraci a pak při samotné. Souhlasíte, ale v novinách jste říkal, že jste pro zpřísnění zákona. Ne, já jsem říkal, že jsem pro zpřísnění podmínek registrace, což ten zákon umožňuje. A není to využíváno. V novinách bylo napsáno, že jste pro zpřísnění zákona, ale budiš. Pánové, jak se stavět k tomu, že jsou zde určité skupiny, určité jaksi pravidelné akce, které se opakují, které vždycky končí konfliktem s policií. Jak se k tomu postavit? Mají se takové akce dopředu zakázat, nebo už je to ohrožení základních svobod, kde patří tedy kromě jiného jaksi právo se shromažďovat? Praxe ve všech demokratických státech je taková, že podobná shromáždění se nezakazují, ale policie, případně různé obvodní úřady se na ně připraví. Ty zákroky v demokratických zemích, jako třeba v Británii, v Německu, nemluvím o Francii, bývají daleko tvrdší, než jsou zákroky u nás. Já se obávám, že pokud bude narůstat agresivita těch, kteří se těch demonstrací zúčastňují, budeme tady mít brzo podobné obrázky, jako v Berlíně nebo v Londýně. No, ten zákon to říká jednoznačně, že se mají zakázat manifestace, které popírají nebo omezují osobní nebo politické svobody jiných. Je na posouzení těch úředníků, aby to posoudili. Skinheadské manifestace asi původně nebyla. Manifestace proti globalizaci v záměru takové nejsou, ale pokud někdo křičí, ulice jsou naše a byť sebe idealistické myšlenky prosazuje házením kamenů do oken kohokoliv, tak je to samozřejmě nepřijatelné a policie musí zasáhnout. Dobře, pokud tomu rozumím správně, tak jestli v pravomoci policie není tedy okamžitě zasáhnout nebo tu demonstraci rozehnat, ale je to, jak si musí o to požádat ten, kdo, jak jste řekl, to povolil. Jo? To znamená, většinou to bývá nějaký příslušný obvodní úřad. Pardon, tam jsou dvě fáze. Ano. Ta první fáze, která se týká samotného shromáždění, tak tam může v té první fázi, než dojde ke spáchání některého trestného činu, a například vykřikování fašistických hesel nebo házení kamenů, zapalování aut, trestné činy jsou. Než dojde ke spáchání trestných činů, tak pravomoc rozpustit podobnou manifestaci má ten, kdo povolil její konání. Teprve poté, když dojde k narušení veřejného pořádku, tak je to záležitost represivního orgánu, policie. A to, po čem já jsem volal, bylo, aby se nenechávalo všechno na policii, aby se lépe využívaly možnosti, které dává zákon, aby se na to lépe připravili příslušné obvodní nebo jiné úřady. No, já bych řekl, že ta policie musí zkvalitnit svou práci také, ale v zásadě souhlasím. Pánové, poslední věc k těm příčinám. Co to je za lidi? Co si myslíte, jako kde vzniká ta potřeba takto manifestovat tyto hodnoty, ke kterým oni se hlásí? Proč to vzniká? Jak si to má kořeny? Tak každá generace se pouští do protestu proti establishmentu. Ono to patří k dorůstání. Nekonformita se systémem. A pokud tito lidé si přijdou původně zaspívat, zatancovat na ulici, vyjádřit svůj názor například na automobilovou dopravu, tak je všechno v pořádku. To, že se na ně nabalují ty skupinky, které pak dělají výtržnosti, tak je záležitost jiná. Ono nelze ten zorný úhel odvíjet od těch skupinek, které páchají
trestné činy, nebo které tam jdou proto, aby udělali kravál, protože pak byste nemohli povolit jediné fotbalové utkání, protože mezi fotbalovými fanoušky, zejména v Čechách, se vždycky najde ta skupina, která pak dělá výtržnosti. No, já bych taky řekl, že ideály boje proti automobilismu nebo odporu proti automobilismu jsou jiné než třeba ty skinheadské fašistické ideály, ale všichni musí dodržovat zákon a policie musí prostě dbát na to, aby zákon byl dodržen. Ty sebelepší pohnutky a protesty proti třeba automobilům nebo na obranu životního prostředí prostě nemohou být v demokracii prosazovány tím, že házíte dlažební kostky. A byť je to patří možná k mládí, tak je třeba tomu zamezit. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dále. Státní veterinární správa České republiky s okamžitou platností až do odvolání pozastavila dovoz vybraných druhů potravin z Belgie. Správa se tak rozhodla na základě nových informací o vývoji situace v Evropské unii v souvislosti s nálezy dioxinů v některých potravinách. Kvůli aféře s dioxiny v potravinách odstoupil belgický ministr zemědělství i zdravotnictví. Aféra podle pozorovatelů významně ovlivní belgické volby. Takže pánové, je ta aféra i s těmi dozvuky, tak jak je má v Evropě, někdy ve světě, u nás, je přehnaná, je to bublina daná, řekněme, vnitropolitickou předvolební situací v Belgii, anebo je to vážný, jaksi vážná věc, která ukázala na něco, co může prostě ohrozit řadu lidí? No, tak já nejsem chemik, takže se neodvažuji to posuzovat z hlediska zdravotního zabezpečení, ale ten problém je v tom, že ti dva ministři věděli měsíc o tom problému, že existuje, a zasáhli až po měsíci a podali demisi na nátlak veřejného mínění, protože veřejné mínění nepřijalo to, že měsíc nečinně, tedy respektive nekonali. A to je prostě problém o tom, že na západ od našich hranic a v Evropské unii platí, že politická odpovědnost se měří tím, že věci prostě fungují dobře, ne, že to ten ministr myslí dobře. A proto také je tam ta praxe taková, že politici berou odpovědnost i za věci, které přímo úplně sami nespáchali. My jsme o stupínek někde jinde, u nás si můžeme nechat o takových věcech zdát, u nás se nebere odpovědnost ani za činy, které přímo ten ministr spáchá, ale že ta dioxinová aféra je jaksi bublina, bych se neodvážil říct. Ten problém genetického inženýrství a prostě umělého růstu potravin a toho, co, jaký vliv to má na život a zdraví lidí, je vážný a je dobře, že se tomu Evropská unie věnuje, že tam platí tak přísná pravidla, že i když třeba sebemenší nebezpečí, ale je v zárodku odhaleno a rychle odstraňováno. Pane ministře? Já bych k tomu měl dvě poznámky. První k původu té dioxinové aféry. Ten problém vzniknul tím, že společnost, která dopravovala to krmivo do něj, míchala směsi, které tam míchat neměla, nějaké rostlinné tuky do živočišných, což je zakázáno, tím se tam dostaly ty dioxiny. A druhý problém je v tom, že ta společnost měla být údajně navázána na jednu z vládnoucích stran, měla být jejím významným sponzorem, tím se vysvětloval ten měsíc zpoždění. Jinak bych zase chtěl poopravit ono, vždycky s událostí, na které se díváme, si vybíráme ten úhel, který se nám hodí. Belgičané kritizovali obě politické strany a oba ministry, že když odstupují 10 dní před volbami, takže je to prázdné politické gesto. Dobře. Pánové, je u nás ochrana spotřebitelů dostatečná? Teď beru i jaksi naši reakci na tuto aféru. Otáz tedy. Pokud poslouchám i vaše zprávy o tom, kde se objevily některé bakterie salmonely v které potravině a podobné věci, tak ochrana spotřebitele je jedna z věcí, na které musíme velmi zapracovat, abychom se přiblížili standardům Evropské unie. Druhá věc, která je samozřejmě to ukázala tato záležitost, že právě otázka potravin, otázka zdraví je jedna z nejcitlivějších v moderní společnosti. Mě aféra s dioxinem silně připomněla záležitost, která se týkala nemoci šílených krav, která téměř zlikvidovala britské zemědělství. Takže něco podobného se
může stát teď i Belgičanům a my bychom si z toho měli vzít ponaučení, protože i čin, který je motivován nesolidností jednoho podnikatele, může ohrozit odvětví ve vyspělé zemi, dokonce jedno z nejvyspělejších zemědělství v Evropě. Takže tady je to celá záležitost, je spíše o podnímání vlastních práv a zejména pak vlastního zdraví ze strany spotřebitelů a také o ochraně tohoto zdraví a o zákonech, které platí. A o tom, že každý, kdo tyto zákony poruší, tak je vnímán jako ten, kdo ty zákony porušil a podle toho... Pane ministře, ale byly takové hlasy, že jsme třeba na to reagovali pozdě, že Česká republika zakázala ten dovoz belgických produktů později, až nějak, myslím, 8. června. Je to otázka toho, jak rychle jsme byli informováni. Tam na té belgické aféře je zajímavé i to, že ti belgičtí ministři, přestože to věděli měsíc, tak po necelém týdnu informovali své kolegy ve Francii, po 14 dnech své kolegy v Německu a teprve po měsíci své vlastní obyvatelstvo. My jsme mohli být informováni až následně oficiálně z EU. A pokud jde o naši hygienickou službu, tak dioxin nepatří k těm složkám, které se skupují. Které se testují. No, mě na tom zajímá víc ten politický rozměr věci, to braní té odpovědnosti za i činy, které politici přímo nezpůsobili, respektive kterým nezabránili. A to je na tom to důležité. A tady faktem je, že tady Česká republika prostě je v úplně jiné situaci. Tady pan ministr před časem volal na Slovensko kvůli svému známému, který tam vybíral 20 milionů v hotovosti a zadržela ho policie. A to jsou věci, které nevím, jestli může politik dělat. Já si myslím, že nemůže dělat, protože oni ovlivňují potom veřejné mínění, ty normy vytvářejí. A když politici se chovají takto v uvozovkách velmi lehkovážně a přizíravě k společenským a etickým normám, tak pak se k ním chovají také. Pane poslanče, otázka ale zněla na ochranu spotřebitelů. Ochrana spotřebitelů, já nejsem odborník na ochranu spotřebitelů, Nedobře, ale v České republice máme na to instituty. Jestli si myslíte, že je dostatečná nebo není? Nemám informace o tom, že by byla nedostatečná. Takže bohužel musím odpovědět, pane poslanče, já jsem tam nevolal proto, že toho člověka zadrželi, že vybíral nějaké peníze. Oni ho zadrželi, protože si nebyli jisti, zda je to on. Oni měli pochybnosti o jeho dokladech. Já jsem pak říkal, že to člověka znám, že je to skutečně on a že to, co se dozvěděli, že mu patří ty doklady, takže mu ty doklady patří. A v takovém případě já bych vám dal asi přečíst zápis, který o tom udělala naše ambasáda, kde je naprosto jednoznačné, že došlo k porušení předpisů a zákona ze strany slovenské policie. Já myslím, že slovenská policie má problémy s identifikací nějaké osoby, tak jsou na to, abych řekl oblíbeným slovem, standardní mechanismy, jak to zjišťuje, a jistě se na to neptá ministru vlády země, jejíž občan byl zadržen. To se nám zlobte, to je poněkud absurdní, že vy ověřujete platnost občanského průkazu nějakého člověka zadrženého na slovenskou policii. Ověřoval nikoli platnost průkazu, ale identitu a člověka. Jak jste mohl ověřovat identitu někoho, koho zadrželi na Slovensku a který se vydával nějakým průkazem? Na to snad jsou přece standardní mechanismy. Zadrželi kohokoliv jiného, tak mu přece vy nebudete ověřovat jeho identitu. Naše ambasáda se pak tázala slovenské policie v závěru, která osoba by byla dostatečně věrohodná, aby mohla ověřit totožnost tohoto pána. Ale to je skutečně všechno. Čili až mě zápisu zadrží někde, tak můžu se odvolat na vás a vy mě také ověříte moji totožnost. Ano? Já vás znám, tak mohu. Dobře, panu Vávrovi taky to je dobrá zpráva pro vás. Dobře, takže touto dobrou zprávou skončíme toto téma, pojďme dále. Ministři zahraničních věcí skupiny G8 se dohodli na návrhu společné rezoluce Rady bezpečnosti OSN k situaci kolem Kosova. Rezoluce obsahuje všechny požadavky NATO. Severoatlantická aliance později zastavila nálety a počítá s vysláním mírové mise. Česká republika by měla mít v mírových jednotkách 150 členů průzkumnou rotu.
Podle prezidenta Václava Havla by naše účast měla být významnější. Podle premiéra Miloše Zemana však na větší zastoupení nemáme dostatek finančních prostředků. Takže pánové, je naše vojenská účast dostatečná, anebo, jak se ozvaly už určité hlasy, je vyslání té jedné průzkumné roty zahambující? Pane ministře. Naše vojenská účast odpovídá našim možnostem. A já bych byl rád, kdybychom to vzali přesně z tohoto pohledu. Poslanecká sněmovna vládě odmítla dát peníze na 1 miliardu na uprchlíky. Nemohli jsme tím pádem očekávat, že dostaneme 2,5 miliardy na vyslání praporu. Čili finanční důvody. Jsou to především finanční důvody. Posíláme tam rotu, průzkumnickou rotu se 126 muži. Jinak naše angažovanost na Balkáně samozřejmě obnáší ten prapor, o kterém mluvíme, ale ten je v Bosně. Tady, ano, celá oblast Bosně. My jsme tady mluvili o té části v Kosovu. Pane poslanče. Tři poznámky. Zaprvé myslím, že se ukázalo, že strategie na to byla správná. Nicméně česká vláda neobstála v této zkoušce. Česká vláda, česká politická reprezentace tady trvale oslabovala postoj Západu. Nejdříve jsme se nehlásili k rozhodnutí Severoatlantické aliance začít bombardovat, pak jsme zpochybňovali ty nálety, pak jsme přišli s myšlenkou jejich přerušení těch náletů v té česko-řecké iniciativě. Dnes se stavíme za to, aby byla Rusku umožněna mnohem větší vliv v Kosovu a kam to vede, vidíme v těchto dnech, kdy Rusové vstoupili do Kosova. Za druhé, když už ten česko-řecký plán, ke kterému já mám mnoho výhrad... Pane poslanče, zkusme začít o té věci, na kterou odpovídal pan ministr. To znamená, začněme u té roty, zda ano nebo ne. Česko-řecký plán říká, že, a bylo nám to tak zdůvodněno, že Česká republika má specifické vztahy, specifické zájmy k Srbsku a k zemím bývalé Jugoslávie. Je-li toto pravda, já si to nemyslím, ale je-li toto pravda, pak jsme měli teď v době míru dát tyto specifické vztahy jednoznačně najevo. Česko-řecká iniciativa počítala dokonce s takovou myšlenkou, podle mě špatnou, že těch mírových sborů se mají účastnit především země, které se neúčastní bombardování. Je ta účast dostatečná nebo ne? Jsme se neúčastnili bombardování, proto naše jednotka měla být nepoměrně větší. Za třetí, peníze. To je hluboká výmluva. Vláda je tady od toho, aby přišla s návrhem na ten, jak se tato věc bude financovat. To, co říká pan ministr, že sněmovna neschválila miliardu na uprchlíky, je pravda z jednoho jednoduchého důvodu. A pan ministr to ví. Usnesení, které vláda poslala do sněmovny, totiž znělo tak, že souhlasíme s navýšením deficitu státního rozpočtu o miliardu na 32 miliard. Tedy vyslovení souhlasu s tou miliardou znamenalo, že odsouhlasíme vaše jiné schodkové hospodaření. A to prostě bylo nepřijatelné. Vy jste to věděli a nezměnili jste ten návrh tak, aby byl průchodný sněmovnou. Kdyby šlo pouze o miliardu, dostali byste ji. To je jedna věc. A druhá věc, je to otázka priorit. Vaše vláda se chystá, nebo chce pan ministr Greger dát 60 miliard na revitalizaci průmyslu. V plánu lidem, kteří tady už prohospodařili další miliardy. Chcete mi říct, že těch 60 miliard, které chcete dát na průmysl, a tedy respektive managementům firm, které už prohospodařili jiné miliardy, je důležitějších než zahraniční zájmy a postavení této země, její reputace, její směřování do Evropy. Že se ty peníze prostě nikde nenajdou na tu větší jednotku. Já bych tady mohl jenom zopakovat, že vláda po zvážení všech, zejména finančních možností, odsouhlasila v té první fázi průzkumnickou rotu, kterou posíláme dnes. Otázka další angažovanosti je otevřená, nepřipadá v úvahu teď v tomto plánu, v té první fázi, může připadat v úvahu později, tak jako připadala v úvahu naše účast na Balkáně. A já bych jenom opakoval, že naše vojenská účast na Balkáně jako celku, nikoliv pouze v Kosovu, je srovnatelná s kterýmkoliv státem. Pane ministře, ano, máte, jenom pro upřesnění, máte naprosto pravdu, pokud jde o účast na celém Balkánu, to ano.
tam je to naprosto srovnatelné. Nicméně pokud je o Kosovo, tak naše účast je ze všech členských států na to nejmenší, snad s výjimkou Islandu. Čili ten nemá armádu. Dobře, čili pak těch, který mají armádu, je nejmenší. To zase je pravda. Ano. Je to pravda. No a je to ostuda této vlády a já říkám jasně, že kdyby vláda měla chuť a měla pro západní orientaci zřetelnou, tak by se domluvila s ostatními politickými stranami na způsobu financování této věci. Vláda neudělala sebe menší pokus to učinit. A pane poslanče, je nekonzistentní, nechte mě pane ministře domluvit, já jsem vás také předtím nechával dlouho mluvit. Je nekonzistentní i ve své zahraniční politice. Tvrdila-li v česko-řeckém plánu, že Česká republika má specifické zájmy a vlastní orientaci na země bývalé Jugoslávie a že po skončení náletu bude její aktivita tím úměrně vysoká, měla teď to předvést. To jste neudělali. Nejste konzistentní ani s vlastní zahraniční politikou a je to špatně pro tuto zemi. Pane ministře. Já tady musím velmi tvrdě opanovat. To, co tady říkáte, jsou za sebou seřazená hesla a obviňování vlády, která postrádají racionální jádro. Vy jste zkritizoval přístup naší vlády k celému konfliktu na Balkáně. Já bych vám tady jenom zopakoval, že naše vláda v tomto případě postupovala přesně tak, jak se od loajálního člena aliance očekává. Nemáte pravdu v tom, že jsme zpochybňovali rozhodnutí o bombardování. Nemáte pravdu v tom, že jsme nějakým způsobem nesouhlasili s dalšími akcemi. Když šlo na lámání chleba, což byla například záležitost s uprchlíky, z jejich pomoci, jak na místě, tak u nás, tak se podívejte na statistiku. Podívejte se na tabulku, porovnejte si to s počtem obyvatel jednotlivých zemí a zvýší jejich hrubého produktu a zjistíte, že v tomto Česká republika, přestože jste ve stejné době tvrdili úplně totéž, jako tvrdíte teď, splnila své povinnosti více než jiní. A navíc je ještě rozdíl mezi Českou republikou a některými našimi spojenci, kteří s námi přišli do NATO. Něco slíbíme, to splníme a nezdrží se to třeba o měsíc. Nesouhlasím, nemáte pravdu. Vaše vláda řekla, že rozhodnutí o bombardování Srbska padlo před vstupem České republiky do Severoatlantické aliance a že ho nemohla ovlivnit. Víme a bylo to prokázáno jednoznačně i výroky našeho velvyslance u NATO. Nebyla to pravda, vy jste o tom věděli, jenom jste se to báli přiznat. Pan premiér Zeman mluvil o lidech, kteří krví podlitýma očima schvalují bombardování. To si myslíte, že Tony Blair nebo Bill Clinton nebo pan Schröder jsou lidé s krví podlitýma očima? Teď, pane ministře, snesme se na zem a vzpomeňte si, co jste říkali. A vaše vláda narušovala to nejdůležitější zbraň, kterou Severoatlantická aliance vůči Miloševičovi měla, totiž jednotu Západu. Jakou měl Miloševič naději na to, aby uspěl? Jedině rozvrtávat jednotu Severoatlantické aliance. A my a Řekové jsme byli jediní, kteří jsme se o to pokusili, respektive jsme se do této nešťastné situace dostali. A to je vina vaší vlády a je to špatně pro tuto zemi. A pane poslanče, když mluvil premiér Zeman o trogloditech s krví podlitýma očima, měl na mysli naší politickou reprezentaci, alespoň jednu její část, nikoliv své kolegy ze členských států NATO. Teď bylo diváky to, zajímalo, kdo velmi, koho tím měl na mysli. Bylo to velmi jednoznačné, takže nepředhazujte něco, co se nestalo. Druhá věc, o které zde mluvíte, česko-řecká iniciativa. Dal jste si tu práci, abyste se podíval na body G8 a body česko-řecké iniciativy. Porovnal. Samozřejmě. Co bylo použito, co nebylo. Pane ministře, jenom zkuste říct divákům, koho si myslíte, že měl pan premiér na mysli s těmi troglodity. Optejte se pana premiéra. No ne, takže jste říkal, ale neměl na mysli se pana Schröder. Ale týkalo se to naší politické scény. Dobře, jestli pan premiér měl na mysli Unii svobody, konstatuju, že Unii svobody říkala totéž, co říká pan Schröder, pan Tony Blair, pan Bill Clinton. Zcela totéž. Čili považujete-li nás za troglodyty s krví podlitýma očima, musíte za něj považovat i tyto politiky.
A já jsem si právě, že jsem si dal tu práci a porovnal jsem plán G8 a česko-řeckou iniciativu, byť jste nám ji do sněmovny dodnes v oficiálním tisku nedodali. To základní, totiž přerušení náletů, to je ten základní rozdíl. Tady vidíte, dnes vidíte, k čemu by vedlo přijetí česko-řeckého plánu, kdyby byl přijat tak, jak byl navrhován. To znamená přerušení náletu třeba před 5 dny. Rusové by dnes obsadili celé Kosovo. Už teď. Stačil jeden den, který vyhádali na Severoatlantické alianci na přerušení náletu a už tam jsou. To je výsledek česko-řecké iniciativy také. Pane ministře, zkusme teda, když jsme se dostali k té ruské účasti, k té ruské části. Jak to vidíte? Všichni, kdo vyjednávali s Miloševičem, počítali s tím, že se dopustí nějaké nekorektnosti, že se pokusí nějakým způsobem ty dohody, které byly uzavřeny, obejít. Toto je výsledek. Udělal to, co udělal už před 5 lety v Bosně. Naštěstí to nedopadlo tak, že by vypukl konflikt třeba na druhé konci Balkánu. Dopadlo to takto. A je to záležitost, která se za pomoci spojenců, za pomoci dalšího vyjednávání dá docela slušně urovnat. Jinak ruská politika na Balkáně v tomto případě je stejná, jako byla vždy, a je třeba s tím počítat, že nejenom Srbové, ale v tomto případě i jejich spojenci. Čím my s tím počítáme? Já se domnívám, že všichni s něčím podobným počítali a povedlo se to zastavit včas. No jestli česká vláda počítala s takovým krokem Moskvy, škoda, že nevarovala své spojence v Severoatlantické alianci. To je jediné, co na to mohu říct, pane. Já vám mohu říci, že jsem si četl komentáře, které rozebíraly možnosti, které jsou při uplatňování dohod. A při tom uplatňování dohod se počítalo s tím, že se Miloševič pokusí tyto dohody nějak narušit. Stalo se. Dobře. Jako vždycky. A proč jste potom v česko-řeckém plánu považovali Miloševiče za hlavního nebo za jednoho z důležitých partnerů toho plánu? Proč jste potom chtěli přerušovat to bombardování na 5 dnů bez přijetí podmínek vůbec G8? Protože v Srbsku není jiný partner pro vyjednávání momentálně. Ale představme si, že by česko-řecký plán byl přijat a Severoatlantická aliance přerušila na 5 dnů bombardování bez toho, aby srbský parlament přijal podmínky, které předtím NATO a G8 a mezinárodní společenství, nyní už je OSN, stanovilo. Co by se stalo? Severoatlantická aliance by přestala bombardovat a stalo by se to, co se stalo včera. Rusové by pravděpodobně vstoupili do Kosova. Celá situace by se jenom nepoměrně zhoršila. To byl česko-řecký plán. A uznejte také někdy realitu a možnost, že to byl špatný plán. To se prostě stává. Já mám pocit, že nám tady předvádíte politickou non-fiction. Tak, pánové, ono to s tím trošku souvisí, nicméně asi zásadnější věc. Ta záležitost je za určitým zlomem. Čili jak hodnotíte současný stav? Jak hodnotíte celou tu politiku NATO? Slavila úspěch nebo neslavila? Tak já myslím, že jednoznačně, že to je úspěch, je to úspěch té strategie, o které tady mluvíme celou dobu. Nicméně na otevírání šampaňského oslavení je příliš brzy. Miloševič stále je prezidentem Jugoslávie, je na Balkáně stále silou a v tomto smyslu to není dokončeno. Ten člověk je obviněn z válečných zločinů, má být pohnán před Mezinárodní válečný soudní tribunál. A dokud toto se nestane, neupadejme do jakési naděje nebo růžového spánku, že věci jsou vyřešeny. Ne, dosáhli jsme velkého úspěchu, dosáhla i strategie NATO, kterou jsme my bohužel nezdíleli plně a je třeba pokračovat dál. Pane ministře? Akce NATO dosáhla úspěchu. Já bych tady zdůraznil tu humanitární část celé záležitosti v Kosovu. Skončily boje, nedochází tam k vyhánění Albánců i jiných národností. Bude tam příměří, v tom příměří se ti lidé začnou vracet z uprchlických táborů v Albánii, v Makedonii. Na to dosáhlo toho, co si stanovilo na začátku. Dobře, čili oba dva se shodnete na tom, že ta strategie NATO slavila úspěch. Je to tak?
pánové. No, ano. Já jsem to říkal od začátku. Je to první válka, kterou vyhrálo jenom letectvo. Dobře. Pánové, děkuji, pojďme dále. Prezident Václav Havel by si přál, aby v České republice ještě v tomto volebním období vznikla většinová vláda. Ta by podle jeho názoru měla větší šance zvládnout složité období, ve kterém se stát nachází. Podle premiéra Miloše Zemana však současné problémy lze zvládnout i s menšinovým kabinetem. Nicméně žádné možnosti případných změn nejsou podle premiéra uzavřeny. Takže pánové, je současná vláda schopná jaksi zvládnout tuto nelehkou situaci, nebo je na to příliš slabá a měla by si hledat nějakého koaličního partnera tak, aby jaksi měla silnější pozici v poslanecké sněmovně? Já začnu tento krát. Chcete začít? Dobře, tak dáme příště, začne pan ministr. Pan ministr říkal, že je schopná a že to zvládne, takže já začnu. Není schopná, nezvládne to z dvou důvodů. Jednak je to vláda menšinová a menšinová vláda prostě, i kdyby byla složena ze samých velmi kvalitních ministrů, odborníků, státníků, tak by její postavení bylo nesmírně těžké. Tato vláda ještě navíc taková není. Je částečně složena z lidí, kteří nejsou znalí v oboru, nejsou dostatečně kompetentní, nemají politickou sílu a razanci, nerozumí tomu, co a kam jde v tuto chvíli moderní svět. Tato vláda prostě není schopná vést Českou republiku. Dobře, ale teď je to kvůli tomu, že je menšinová, nebo kvůli tomu, že je složena z, jak jste nazval, nikoliv odborníků? Obojí. Tak, pane ministře. Tak jiné hodnocení od opozičního poslance se ani čekat nedá. To za prvé, a jako je to v pořádku, opozice má tuto úlohu. Dobře, zkuste říct protinázor. Já se domnívám, že tato vláda pracuje dobře. Tato vláda dokonce v oblasti legislativní, normotvorné, postupuje třikrát rychleji než všechny vlády před ní, což se dá dokázat na implementaci předpisů Evropské unie za posledních 6 měsíců, což se dá dokázat na počtu zákonů, které byly poslány do poslanecké sněmovny nebo které jsou v současné době v legislativním procesu, to znamená leží na vládě, čekají na projednání nebo jsou v legislativní radě vlády. To je jedna strana mince a tady si myslím, že naše práce hovoří proti tomu hodnocení, které tady... Dobře, to je, pane poslanec. Pan poslanec Mlynář. Druhá část je, že naše vláda má občas problémy některé důležité zákony prosazovat v poslanecké sněmovně. Nicméně ze 68 zákonů, které jsme v poslední době do poslanecké sněmovny předložili, jich už 25% prošlo v třetím čtením. Další řada zákonů je v prvním a ve druhém čtení. Čili pane ministře, chcete říct, že není důvod, není potřeba prostě jiné aranžma, než že to tato vláda s tou pozicí, kterou má ve sněmově, zvládne. Je to správně? Tato vláda se do této situace dostala při vyjednávání, které bylo před rokem, kdy se jednalo o tom, zda se sestaví většinová nebo menšinová vláda. Vzhledem k postoji některých politických stran došlo k tomu, že je zde menšinová vláda. Tato menšinová vláda využívá všech možností, které má, těch možností je dost, pracuje a zvládá to. Tak, nicméně ano. Byla-li by situace horší, samozřejmě se nebudeme vyhýbat jakýmkoliv jednáním, ale to už zaznělo i na tom začátku. To dobře, tou stranou, která vlastně způsobila toto aranžmá, je vaše strana, pane poslanče. Všichni víme, že to bylo... 68 zákonů, z nich by 18 bylo přijatý. Abychom byli korektní, pane ministře, v legislativním harmonogramu vlády jste za první čtvrtletí měli přidat do parlamentu dalších 43 zákonů. Pane poslanče, nezlobte se. Co způsobilo změnu vašeho postoje? Vy jste na začátku před rokem měli jiný postoj, teď máte jiný postoj. Co se stalo, že váš postoj se změnil za ten rok?
Já teď nerozumím, z čeho mě to obvinujete, že se... Ne, vás neobvinuji, já se jenom ptám. My jsme odmítli vstoupit do vlády ze sociální demokracií, protože jsme upřednostňovali a podle našeho usnesení stále ještě upřednostňujeme pravostředovou koalici, která v této zemi vyhrála volby. Občanská demokratická strana vytvořila tady spolu se sociální demokracií prostě bastarda opoziční smlouvu a tímto vznikla menšinová vláda, která, pane ministře, nevyužívá všech možností, které menšinová vláda má. Vy vůbec nejednáte s žádnými poslaneckými kluby opozičními ve sněmovně o podpoře vašich zákonů. Přinesete hotovou věc a postavíte politické strany před hotovou věc. Takhle to probíhá s financováním Kosova, takhle to probíhá s řadou jiných věcí. Nikdy s výjimkou snad pana ministra Špidly si nedáte tu práci přijít, debatovat o těch věcech a hledat kompromis. Dobře, pane poslanče, zkuste říct vaše řešení, vaše konstruktivní řešení. Třeba, aby tady vznikla většinová vláda, protože... Jaká? Česká republika je na křižovatce směrem do Evropské unie. Koncem roku se bude v Helsinkách rozhodovat o hodnocení kandidátských zemí do Evropské unie a my si myslíme, že tady musí vzniknout proevropská většinová vláda. Jaká, pane řediteli, už teď. My jsme připraveni, řekli jsme to opakovaně, o vytvoření takovéto vlády jednat jak s Občanskou demokratickou stranu, tak se sociální demokracií. Jsme na to připraveni. Šance na tu dohodu je podle mého soudu velmi malá. A když jsem poslouchal tady pana ministra ve vztahu ke Kosovu a dalším věcem, tak je malá, ale my jsme k tomu jednání připraveni. My nejsme žádní kazisvěti, kteří tady brzdí vznik většinové vlády. Vy to víte velmi dobře. A na podanou ruku o jednání o vzniku vlády, která by měla evropský program, z vaší strany zaznívá to, že toto je doba pro menšinovou vládu. My nejsme na tom tahu a prosím, přestaňte nám předhazovat, že my jsme tady nějací kazisvěti. My jsme schopni jednat s tím, kdo nám zaručí programové a personální jistoty, že tato země půjde do Evropské unie. A je to stejné jako lidovci. Stejně tak, myslím, mohu mluvit z této věci i za KDU-ČSL. My jsme pro evropské strany a jsme schopni dohody s tím, kdo zaručí cestu do Evropy personálně i programově. Čili kdyby sociální demokracie zajistila to, čemu říkáte cestu do Evropy, tak jste, vaše strana je ochotná schopná vstoupit? Jednat, ne, neřekl jsem vstoupit, jsme ochotni jednat o vzniku nebo podpoře takové vlády. Ale z toho, co jsme tady slyšeli před chvílí, je zřetelné, že sociální demokracie nás vede někam úplně jinam. Tak, pane ministře. Takže, pane poslanče, neřekl jsem ani slovo o kazisvětech, ale ono na toho Freuda vždycky dojde. Ale zpátky k té argumentaci. Toto fialové je plán, to zelené je skutečnost. To je legislativní práce vlády. Pokud jde o vaši výtku o tom, že naši ministři důležité zákony neprojednávají v poslaneckých klubech, nemáte pravdu. Projednávají, a nejenom s ODS, projednávají to se všemi, kdo jsou k tomu jednání ochotně. Já tuto výtku slyším již po druhé, včera se to objevilo v tisku, dnes od vás, a je to vždy z Unie svobody. Já se samozřejmě svých kolegů na to ještě zeptám, ale jako vím, že projednávají a že jsou v některých poslaneckých klubech častěji při projednávání zákonu než v našem vlastním příslušním. Pánové, poslední otázka k tomuto tématu. A k tomu ještě další. Víte, legislativní práce a přijímání zákonů v parlamentu má svá pravidla a není možné svalovat vinu jenom na vládu. Vy jste v této poslanecké sněmovně, posloucháte v některém případě ty debaty a víte také, jaká atmosféra v této sněmovně vládne. Takže pro mě je někdy nejčastější věta, která je slyšet od předsedajícího, je žádost o klid. Chcete říct, že tam není, vy necítíte dostatečných podpory. Pánové, poslední otázka k tomuto tématu. Dojde v červenci k prvnímu výročí vládnutí sociální demokracie, k výměně nějakých ministrů nebo ne? Bude to tak, pane ministře, vy to očekáváte nebo ne? Pane ministře. Já když jsem šel do vlády, tak jsem si byl vědom toho, že je to práce s ruční zkušební dobou.
tak to zaznělo a jinak zda to tak bude a jak to bude, tak na to se musíte zeptat předsedy vlády. No potíže, že na tu roční zkušební dobu doplácíme tady všichni, nejenom vy, ale já teda pevně doufám, že ty, bych tak řekl, nejhorší případy budou nějakým způsobem řešeny. Já si prostě neumím představit, že pan ministr Greger, pan ministr Peltram, pan ministr Fencel prostě jsou ministři, kteří povedou tuto zemi do Evropské unie. Pan ministr Greger chce obnovovat RVHP a říká to i veřejně. To prostě nejsou lidé, kteří myslí evropsky. A my jsme dnes v situaci, kdy ministři musí mít silnou politickou vůli k tomu, aby aparáty ministerstev, úředníky přinutili k práci, k velkému kusu práce, změny této země, aby byla evropskou standardní zemí, abychom se stali členy Evropské unie. Většina vašich ministrů toho prostě není schopna. Takže já pevně doufám, že alespoň ta část sociální demokracie, která je proevropsky orientovaná, nabíde na vrchu a valná část vaší vlády, když ne celá, bude muset odejít. Tak, pane poslanče, něco jiného jsou slova, něco jiného je vykonaná práce. Tato vláda, kterou nazýváte neevropskou, stačila za 6 měsíců přijmout tolik a implementovat tolik předpisů Evropské unie, jako předchozí vlády za 2 roky. To je průměr, to je statistika, která je naprosto průkazná a jasná. To též platí o těch zákonech. Chcete říct, pane ministře, že vaše vláda je evropštější než ty předchozí? Rozumím tomu tak dobře? My toto evropanství máme spíše v té práci, než v retorice. Dobře. Dostaneme se k tomu, pánové, za chvilku. Já vám děkuji za názory k tomuto tématu a pojďme dále. Podle Institutu pro výzkum veřejného mínění podporuje vstup do Evropské unie jen necelá polovina občanů České republiky. Mezi lidmi mírně převládá názor, že před vstupem do Evropské unie je nejdříve třeba modernizovat vlastní hospodářství. Experti varují, že Česká republika na cestě do unie ztrácí tempo. Zástupci Evropské komise nám opakovaně vytýkají liknavý přístup k potřebným legislativním změnám. Tak pánové, je to datum 2003 reálné, datum přijetí do Evropské unie, nebo není? Zkuste začít. Já bych řekl, že tak bych dokonce řekl, otázka nesmí stát z hlediska politiků. My prostě musíme udělat všechno pro to, abychom byli v roce 2003 připraveni a řekli, tady jsme, odpovídáme tomu, co Evropská unie žádá, jsme připraveni na vstup, chceme vstoupit. V Evropě je dnes trend zcela opačný, než byl ještě před několika málo lety. Integrační síla se výrazně zbrzdila a je v českém národním zájmu, historickém národním zájmu této země být členem Evropské unie. Je to reálné unie. V tuto chvíli, pane poslanče? Ano, je pane to reálné, poslanče. Bude-li vykonáno velké množství práce. Pane je ministr? To reálné a musí to být reálné. Naše vláda to velké množství práce již začala vykonávat. Já nechci opakovat, že to, co jsme ve vztahu k Evropské unii měli udělat, to znamená transponování předpisů, nové legislativní normy, tak děláme v tempu, které by mělo odpovídat tomu, že se vstup do Evropské unie blíží a že pro nás je závazný termín roku 2003. Narážíme právě v Poslanecké sněmovně, jejímž jste také členem. V některých případech dochází k tomu, že z důvodů velmi lobbystických jsou některé proevropské zákony odmítány. Tam čili není to otázka, chcete říct, vaší vlády, ale spíše Poslanecké sněmovny v tuto chvíli. Tak vstup do Evropské, vstup do Evropské unie je záležitostí celé České republiky, nikoliv pouze vlády. Dnes to občas vypadá tak, že je to souboj mezi vládou a Poslaneckou sněmovnou. Dobře, je tam ku příkladu, nebo hovoří pan ministr ku příkladu o tom problému, že poslanci neumožnili vládě vydávat nařízení s platností zákona, což může nebo nemůže, ptám se vás, obou zbrzdit náš vstup do Evropské unie. Za prvé, vstup do Evropské unie není o přijetí předpisu. To je o politické vůli této země. Nicméně také. Být také evropskou a ty předpisy jsou jenom nějakým důsledkem té věci. To prostě není o statistice přijatých zákonů. To, že tato vláda je
přijímá nebo připravuje více zákonů kompatibilních s Evropskou unii než ty vlády minulé, no to je zaplať pánbu za to, ale to není jaksi argument do diskuze. My se tady bavíme, to v minulých dobách to bylo velmi špatné, to já s vámi vřele souhlasím. My se tady bavíme o tempu, o vůli. A vy jste se pokusili udělat jedinou věc, že když jaksi nejste schopni předkládat zákony, které by poslaneckou sněmovnou procházely a nejste schopni si k ním získat tu podporu, tak jste se pokusili získat bianko zmocnění vlády, která měla prostě vydávat zákony pomocí dekretu. A to prostě není možné. Vy si zjednodušujete postup. My jsme připraveni vám vyjít maximálně vstříc. Já nemám problém, abychom zrušili poslanecké prázdniny a pracovali celé léto, ale ten problém není ve sněmovně. Ten problém je v tom, že posíláte nekvalitní zákony do poslanecké sněmovny a nesnažíte se o žádná politická jednání před tím, než přijdou na plénum. My jsme to řekli opakovaně a jsme v té věci k tomu připraveni a už jsme to několikrát udělali. Tam, kde ty zákony jsou skutečně směřující do Evropy, jsme připraveni vám ty zákony podpořit a podpoříme, protože Evropská unie není věc levicová nebo pravicová. To je věc sjednocené Evropy, kterou můžeme naplňovat různým obsahem. Skutečně Evropská unie není o levici nebo o pravici. To je o tom, kam tato země bude patřit. Jestli na východ nebo na západ. Pane ministře. Já s vámi nemohu souhlasit v tom, že k tomu, abychom vstoupili do Evropské unie, stačí, když budeme deklarovat evropanství. To platilo pro počátek neřekl, že to stačí. 90. let a projevovat vůli. Ta vůle se v tomto případě projevuje právě přijímáním předpisů a zákonů. Já bych vás rád upozornil na to, když jsme u našeho vládního návrhu, že nám ještě zbývá přijmout 3065 předpisů Evropské unie. Část z nich má povahu nařízení, část z nich má povahu zákonů. Pan premiér všem poslancům, kteří byli v tom okamžiku přítomně při projednávání tohoto zákona, vysvětlil, že pokud nepřijmuli vládní návrh, bude to znamenat, že poslanecká sněmovna bude muset, abychom stihli tento termín, přijímat nejméně 3 zákony denně i o sobotách a nedělích. Ne, nebudeme tady zabíhat do legislativně technických podrobností, je to prostě jinak. To by diváky nudilo. Ale pane ministře, já mluvím o něčem jiném, o vůli. Ne, že stačí pouze vůle, samozřejmě. Já ale mluvím o tom, jaké signály z této země zaznívají. Tady slyšíme od Občanské demokratické strany, druhé nebo dnes možná největší politické strany, že ta se dobrovolně zříká myšlenky Evropské unie. Za vzor nám dává Turecko. To je teze jejího stínového ministra zahraničí. Vy sice mluvíte o Evropské unii, ale nejste schopni odborně a duchem své vlády tuto zemi tam přivést. V tom je ten základní problém a to je také problém, který nutí Unii svobody k tomu, abych tady řekl, co jsem říkal před chvílí, že my jsme velmi skeptičtí k tomu, že je možné vytvořit většinovou vládu pro evropskou, jak buď ze sociální demokracií nebo z ČSSD. A mně to ale vadí jenom jako občanu, který v této zemi bude žít v budoucnu. My z KDU-ČSL půjdeme s touto myšlenkou do voleb. A budeme ji prosazovat v opozici a půjdeme s ní do voleb a budete-li vy vládnout tak, jak vládnete teď a ODS bude dávat za vzor Turecko, tak jsem zcela klidný, že příští volby vyhrajeme. Pánové, zkusme teďka od těch politických hrátek jenom něco říct divákům. Co by se stalo, co by to pro Českou republiku znamenalo, kdybychom do Unie nevstoupili? Je to katastrofa nebo ne? Já si myslím, že to je svého druhu katastrofa a že to znamená vyřazení z jednotné Evropy znamená, že nebudeme mít prostor, abychom využili naše národní vlastnosti. Prostě, že nevyužijeme náš národní potenciál. Naší tradiční předností je, že jsme národ přizpůsobivý, nenacionalistický a schopný. Vy sami tak koukáte, že... Ne, já jenom čekám, aby se dostal ke slovu, že pan ministr. Nedíval se na vás nějak zlé, pane poslanče, nebojte se. No prostě já se domnívám, že Evropská unie je prostor pro využití našich tradičních národních vlastností. Je to úžasná příležitost. Trh místo 10 milionů je to pro 370 milionů. A to, co vadí Evropské unii, nekvalitní soudy, korupce,
špatná státní správa. To všechno přece vadí našim občanům. A směřování do Evropské unie znamená směřování k modernizaci, k evropské kvalitě života. Tak, pane ministře. Budeme-li si tady povídat o politických postulátech jednotlivých stran, tak bychom tu mohli vést dlouhý, dlouhý dialog. A nebo dva dlouhé monology spíše. Ale tady je to... Jenom něčem, co by to znamenalo? Samozřejmě je to nepředstavitelné, že bychom měli být přijati do Evropské unie v pozdější vlně, než v té první. To za prvé, to ano. Si neumím jako člen této vlády vůbec představit. A já se od začátku této debaty snažím vysvětlit, že my děláme všechno pro to, aby k tomu nedošlo. A mimo jiné také napravujeme nečinnost a hříchy těch uplynulých vlád, ve kterých byly ne sice Unie svobody, ale mnoho lidí od vás. Proč tenkrát nebyli tak proevropští, jako jsou dnes? Proč se jim to evropanství nevtělilo do těch návrhů zákonů, předpisů, do zlepšení práce třeba soudů? No, já myslím, že se, já nebudu obhajovat, já jsem v těch vládách neseděl, ale myslím, že se snažili a snažili se málo. Já s vámi souhlasím, proto také vznikla Unie svobody, proto tito lidé odešli z Občanské demokratické strany. Dobře, pánové, skončíme toto téma, pojďme dále, děkuju. Představitelé menších parlamentních stran nesouhlasí s návrhy na změny volebního systému. ODS a část sociální demokracie podporuje zvýšení počtu volebních obvodů na 35, což by podle expertů posílilo vliv větších stran. Se změnami volebního systému v režii Společné komise sociální demokracie a ODS nesouhlasí ani prezident Václav Havel. Takže je ta představa té společné komise ODS a sociální demokracie diskriminací vůči menším stranám, nebo naopak je to řešení, jak zabránit situaci, kterou jsme tady dost často řešili. Dneska to je jakási menšinová nestabilní vláda, pane ministře. Žádný volební systém nemůže být automaticky diskriminací některých stran. On jenom nastavuje pravidla pro volby a pravidla pro počítání mandátu. Volební systém, který je navrhován, to znamená zvětšení počtu volebních obvodů a změna výpočtu mandátů, více odpovídá situaci, ve které žijeme. Více odpovídá tomu, že již nejsme federací, tak jak to předpokládal ten náš původní volební systém. A tento nový volební systém, který počítá s více volebními obvody a s menšími kandidátkami, zvýrazní dokonce roli jednotlivých politiků. Tam nebudou seřazeni 20 lidí na kandidátce za jedním člověkem, se kterým se svezou. Tam pokud budou volební obvody o 5 poslancích, tak prostě každý, kdo uspěje, tak se bude muset snažit asi tak jako ve většinovém volebním systému. Já se tady musím usmívat, protože Unie svobody je jediná politická strana, která měla změnu volebního systému ve svém volebním programu. A v době, kdy před rokem jsme s tím přišli, tak i sociální demokracie ODS říkali, že takové změny se do České republiky vůbec nehodí. Ten problém není ale ve změně volebního zákona. To my se toho vůbec nebojíme v žádném případě. Ten problém je v tom, že tady prostě se objevilo jakési žonglování a představa, že tou změnou toho volebního zákona se zbaví ty dvě velké strany těch dotěrných politických soupeřů. Pane ministře, já s vámi naprosto souhlasím, žádná změna volebního zákona demokratického, tedy v demokratickém mandátu, toto nespůsobí. To je za prvé to nepředvídatelné a za druhé my se toho vůbec nebojíme. My pravděpodobně vytvoříme volební blok z KDU a jestli budete vládnout tak, jak vládnete teď, a pokud se ODS bude dávat za vzor Turecko a směřovat zřetelně mimo Evropu, tak ty volby budou velmi zajímavé a já se na ně velmi těším. Čili v zásadě proti té změně, jak to navrhuje ta komise, nemáte výhrad? No, my za prvé nevíme, co navrhuje komise, protože tady byly jenom nějaké novinové články, žádný návrh není, to se něco
tam kuje za zády nás všech ostatních, si ty dvě strany dělají a jenom se o tom píše v novinách, že těžko se k tomu vyjadřuje. My máme svůj pohled, my jsme přišli s dvoukolovým většinovým systémem do poslanecké sněmovny, na tom se trváme, bude-li jiná změna, jsme připraveni o ní diskutovat. Já se bojím jenom některých věcí, které vysvítají z toho jako účelová manipulace typu, že budou zakázány koalice. Nebo podobně to dělal Mečar na Slovensku, taky mu to nepomohlo, mimochodem, pane ministře. A jenom je to prostě, jenom to velmi otravuje politickou atmosféru. A pomůže to, mimochodem, všechny ty výpočty pomáhají komunistické straně Čech a Moravy. To, já myslím, že sociální demokracie tváří tvář svým klesajícím preferencím začíná tušit a tak se do té změny tolik nebude hrnout. Pane poslanče, jsme tady v televizní debatě a bylo by mi trapné volat vás ke korektnosti argumentů. Takže za prvé, nikdo tady nic za něčími záhdy nekuje, natož pak pikle. Změna volebního systému je záležitostí diskuze, demokratické diskuze uvnitř dvou největších politických stran a pak jejich společného návrhu. A to, že o tom píší někteří novináři, třeba i tak, že tam říkají o tom, že třeba budou zakázány koalice, já o tom nic nevím. Na to se zeptejte těch novinářů, jak na to přišli. A nepoužívejte to vůči jiným politickým stranám. A navíc se mýlíte v tom, že říkáte, že tyto změny pomohou komunistické straně. Díval jste se na propočty, které jsou, co by se stalo při volebních výsledcích z loňského roku, při implementaci jednoho z těch systémů při 35 až 38 volebních obvodech a při systému Donta nebo Imperialiho. Tam zjistíte, že komunistická strana by tím byla postižena relativně nejvíc. Takhle přesně řečeno, nejvíc by byla postižena vaše strana, pak komunisté. No, poslední. Já bych jenom panu předministrovi doporučil, já se nemůžu ptát těch novinářů, jak je to s tím zákazem těch kolej, co si ptejte vy svého pana předsedy, který to dohaduje s panem předsedou Klausem, a jestli ta demokracie má vypadat tak, že dvě velké strany se na něčem dohodnou a pak to představí těm ostatním, tak já doufám, že to voliči v těch příštích volbách razantně změní a těším se na ně. Já si myslím, že v této argumentaci skutečně není co dodat. Tak, pánové, já vám děkuji za to, že jste přišli. Děkuji za účast v této zajímavé diskuzi. Diváky se loučím, hezké nedělní odpoledne, za týden opět na shledanou. Na shledanou.